Ahoj, a všechny vás zdravím. Dnešní video bych chtěl pojmout tak trošku netradičně. A protože jsem se dostal úplně do stejné pasti, ze který se snažím dostat lidi, kteří mě sledují na Instagramu, že jim pomáhám uskutečnit své pomocí projekty ze dřeva, když třeba nemůžou sehnat tesaře, a nebo prostě na to nemají, aby si ho zaplatili nebo si to chtějí zkusit sami. No já jsem se dostal do podobné situace, že jsem narychlo nutně potřeboval instalatéra, aby mi předfaknul z nástěnné baterie trubky a dal to jakoby pod linku, abych se mohl připojit. No a za boha se nemohl žádnýho sehnat. A samozřejmě nějaký mi to slíbil, potom nakonec, že ne, že prostě mám moc práce a že ať se zavolám někomu jinému. A věděl jsem, že tchán má svářečku na plasty, tady tu. A vůbec se mi, nebo prostě nechtělo se mi, nechtělo, ani mě to jako nenapadlo se do toho pouštět sám. A potom si říkám, sakra, tak jako ty děláš nějaký obsah, snažíš se pomoct lidem, kteří se bojí úplně stejně jako ty. A pracovat se dřevem sice. A tak proč to neskusit, ne? A tak jsem si kouknul na nějaký video na YouTube. Tam byl vstup, jak svařit plasty a trvá to pár sekund a je to prostě super. No tak jsem se do toho pustil sám a výsledek takovejhle a musím říct, že super zkušenost a jsem rád, že se to vlastně tak jako potvrzuje, že lidi, když chtějí, tak dokážou své pomocí udělat všechno. Jenom chci říct, ať se toho prostě nebojíte a jdete do toho. Na nejvyš to praskne. Čau, mějte se.